Pozřešímo! Dane, rychle! Hrajte! Na co čekáš? To je čtyřka asi. To co se nechpá. To je a je, trošku pohybu. Když seš nejsi mladší, no super, a je. Jo, modrá. Jsou taky veselá, tak je to taky. To je to, to je to, je to, to je to, je to, je to, je to, Kluci, to je vůbec nevěděl. Vůbec, to je vůbec nevěděl.
jsme kluci. Se bývat jde. Dobře, dané. Hezky, ty výborně! Ještě je pohyb. Starší než já, tak jsou... A kde je holka? Tamhle, to je holka. To je holka? Aha. Kdo se chodí taky na to? Kdo chodí? Podívej se, Maňo! Podívej se, Maňo! Je ono! Výborně, pojďte, střídáme! Střídáme!